Takže jdeme pokračovat ve hře Mass Effect Andromeda. Ahoj Mariel, krásný dobrý večer. Normálně je to furt stejný a ani nevím na co. Bumsofte, to mě mrzí. Fakt mě to hodně mrzí. Já nemám ráda, když se nemáte dobře. Tak. A kde my jsme skončili? My jsme skončili tady. A tady nic nebylo, že? Tady jsme prošli všechny ty planety. Tady nic nebylo. A myslím si, že tady to mám na 100%, na 100%, 100%, teď jsme tady. Tady je jenom 33%, 100%, 25%, 0, 100 a 100. Jak to, že tady je 0? Nebo to byla stovka a já jsem se přehlídla. Ještě jsem změnil hru, ale už ještě oká. Děkuju, Jahudko, ty jsi dneska zachránce. Děkuju moc. Krásný dobrý večer, Veru. Musel jsem se zastavit za usměvavou ženou, Charlie. Vítej. Ahoj, Ferdisi, krásný dobrý večer. Já snad jedinkrát v životě vstával v noci na sportovní událost a to jenom, když Hašek hrál první finále Stanley Cupu za Detroit a to byl víkend. Tak víkend se dá pochopit, no, ty jo, drsný. A vyhráli? Hexre, krásný dobrý večer, Andromeda, znova. Tamriel, krásný dobrý večer, u nás s větrem jako foukalo, ale tak nějak neustavičně. Připadalo mi, že vždycky přišel déšť a do toho začalo foukat a pak zase pohodička. Takže tento svět... Něco tu mám, ale tento svět nevypadá úplně obyvatelně. Jmenuje se Habitat 7. Máme tady nějakou bouři? Ne, satelit. Standardní monitorovací satelit podle registračních údajů byl vypuštěn náhodou, když se Hyperion střetl se skázou. Takže úplně náhodou. Máme tady aspoň nějaké výzkumné data ze satelitu. A jinak je to planeta. Dokonce i vizuální skeny ukazují, že Habitat 7 už nadále není slibným světem k osídlení. Atmosféru planety tvoří z velké části argon a dusík a se schozeného rostlinného života přežily jen nepatrné zbytky. Tak tohle není planeta pro nás. Co další? Vinland. Tady foukalo celou noc, až přes den se síla větru měnila. V noci vůbec netuším. Já jsem normálně po tom včerejším beatsaberu šla do sprchy a pak jsem padla do postele a mám naprostý okno. Fakt, úplně jsem fakt jako odpadla. Další anomálie. Takže včera se mi spalo úplně fantasticky. Tady nějaký kráter. Tady pravděpodobně něco dopadlo na povrch planety. No, takovýhle kráter by mohl být i na tom měsíci, že až tam, asi ne takhle velký, ale až tam dopadne ta zbytek té rakety. Kráter způsobený dopadem masivních trosek, nejspíše ze skázy. Meteorit stále obsahuje cenné zdroje, tak ho vybereme. Skvělý. To chápu po včerejšku, jo? Já jsem byla úplně včera hotová. A přitom jako, to nebylo tak náročný, že bych byla jako vyřízená, ale prostě no, asi mi to sedlo. Jistě v ten moment vyhrál svůj první, tomu bylo asi 40 let, tehdejšímu týmu říkali tým veteránů. Bylo tam spousta hráčů legend, přes 40 let a přesto to dokázali. Wow, pěkný. Jinak slyšíte dobře hru? Slyšíte dobře zvuky ze hry? Vinland je malý skalnatý svět s atmosféricky tlakovými hořáky z argonu a oxidu uhličitého. Jeho bohatá úložiště kobaltu budou vzhledem ke svým divokým podzemním kapsám plynu vyžadovat robotické dolování pozemním kapsám plynu. Pozemním? Nemá to být podzemním? Ale je to možný. Všechno funguje, jak má. Skvělý. Já jenom, jestli to není třeba moc potichoučku nebo moc nahlas. Hlavně, že nepřišla žádná katastrofa, snad zítra už takový vechr nebude, přece jenom po dnešku mám už kolon dost. Jo, já si myslím, že všichni, kteří trávili svůj čas někde na cestách, tak to dneska muselo být fakt nepříjemný. Další anomálie.
zase nějaký houby. Takový svět podobný už jsme viděli. Hliník tentokrát. Cenný lehký kov, toto ložisko leží mělce pod povrchem a dá se poměrně snadno vytěžit. Tak šup, 67 hliníků. A planeta je pojmenována po prvním lidském badateli, který zde přistál, a to po Leifu Erikssonovi. Kura Helulandu je tvořena především hliníkem a ložisky síry, které na povrch vynesla vulkanická aktivita. Padám na poslední noční, tak se mějte. Krásnou noční přeju, ať ti to rychle uteče, to maso. A užívej potom víkendu. A prej, že je v Humpolci, že? Na takovýhle planetě. A to si dáš jen tak? Na chlebíček s máslem. To by byla lahoda, pane Gervante. Já byl dneska... já jsem dneska šel do obchodu. Málem jsem odletěl, nedivím se. Petře Sedláčku, děkuji moc za follow. Krásný, dobrý večer. Vítej. Děkuju. Přesně tak, takže máme stejný chutě. To už jsem dlouho neměla. Markland je velký ledový svět, jehož povrch je z velké části tvořen křemíkem a ložisky kobaltu. Odrazivost planety je nečekaně nízká. Odhadujeme, že je to zapříčiněno geologickou aktivitou nebo kontaminací skázou. Takže tady asi nic nenajdeme. Vypadá to, že tuhle soustavu máme taky celou probádanou. Tady je jenom 25%, tak se ještě pojďme vrátit semhle. No zkus se zeptat Hextre, třeba je to on. Hele, teď večer psal, že na Británii se blíží největší bouře za posledních 30 let. Pak se přesune na kontinentální Evropu. Ale zeslábne. Než zeslábne. No tak to bude pěkný. Leč zeslábne. No tak to bude hodně pěkný. Tak, Pele. Pojďme se podívat na planetu, která se jmenuje Pele. Musíte si do kapes narvat dělový koule. Jo, nebo koule přivázet na nohu, že? Neodletíte už nikdy. Tak tohle je hodně žhavá planeta. Tady asi bydlet nebudeme. Pytás. Ani vypadá, že tady jako nic není. Slapový ohřev a bombardování z Pytheova pásu asteroidů vybudilo Peleinu sopečnou aktivitu. Metan v horních vrstvách atmosféry přispívá ke spalujícím podmínkám na planetě. No tak to nic. Už na tolika planetách znají naši Verču, tomu se říká mezigalaktické promo. Ale tak to je asi, no, to je asi nejvyšší tady na Twitchi, že? Mezi tolika planetama a galaxiema, nebo jakože soustavama. Tyjo, jsem si vzpomněla s tím větrem, jak se tu mluvilo. U nás přímo ve městě podezření, že se vyskytlo tornádo. Už zkoumají odborníci, jestli šlo opravdu o tornádo nebo jenom tromba. Neříkej, teďka v těchto podmínkách v té zimě, že by bylo tornádo, tak to je šílený. Elastore, děkuju moc. Děkuju za 5 darovaných sebů. Děkuju. Tyjo, krásný. Už máš celkem 10 darovaných sebů. Děkuju moc, děkuju převelice. Za úžasných 5 darovaných sebíků. Neskutečný. Děkuju. Já si tady ještě doliju trochu horkýho čaje, ať ho mám co nejteplejší. To bylo hodně až po okraji, ale potřebuji asi na ten krk něco horkýho. Na to snad ani není dostatečně teplo, no právě. Já si myslela, že to jako funguje mezi tím chladným a teplým vzduchem. Ale jakože je ten chladný a trošku teplejší, ale úplně takový ten jako horký. V Polsku se teď objevil tornádo a zdecimovalo pár domů, tyjo. Tak to jsem nečekala, že takhle jako v zimě můžou být tornáda. Že to není úplně jako tornádová sezóna. Podobná tornáda v těchto situacích mají v svůj vlastní termín. Gustnádu. Fakt?
tahle má i prstenec. Většinou jde ale o velmi krátké skroucení větru, řečeno laicky. To je zajímavý. Fakt jako zajímavý. Ovtek si krásný dobrý večer. A kdybych náhodou někoho přehlídla, nepozdravila ho, tak ho zdravím. Je tady Rivera dneska? Tohle si myslím, že jsem ještě nezdravila, tak doufám, že jsem ho nepřehlídla. A když tak ti můžu hodit pak na Instagram, jestli budeš tě Jo, to by mě docela zajímalo, Petr. To bys byl moc hodnej. Děkuju. H060 a její satelity přitahují nečistoty z asteroidního pásu soustavy Pytheas, díky čemuž se utvořilo několik prachových prstenců. Početné dopady meteoritů zaznamenaly v H060 bohatá naleziště niklu. A proč netěžím? Nicméně, tyto stejné pády meteoritu činí jeho těžbu stěžující. Aha, tak nic. Momentálně je na zimu celkem teplo. No to jo, ale jako je pořád jako chladno na tornádo, jsem si myslela. Co máme Verče dělat, když ti odfoukne tornádo? Já jako fakt, asi bychom si měli připravovat na tyhle situace, jakože se to tady možná bude objevovat a naučit se, co dělat. Toto, jako, když ti to odfoukne, tak asi už nic, no, ale musíš dělat všechno pro to, aby ti to neodfouklo, nebo na tebe něco nespadlo, nebo ti něco nestrefilo. Takže nejlépe si někam jako zalézt. Ale do něčeho pevného, protože kdyby na tebe se sesunul barák, tak aby tě to nezavalilo, že jo? Takže když už do sklepa, tak hlavně jako nějakého zděného pevného. A nebo oni se stoupají mezi futraže, protože to je jako mě nejstabilnější, nejpevnější část v tom domě a podobné věci. Co tak jako vím z filmu. Tak, máme tady anomálii. To vypadá zase na nějaký satelit. Vědecký monitorovací satelit, vypuštěný prvními průzkumníky GIOSu. Jeho úkol skončil ve chvíli, kdy se nepodařilo udržet první osídlení. Tak máme další výzkumný body. No ale četla jsem, že před Škodovkou byla nějaká obrovská jako jezero pomalu uměle vytvořené. Rivera je už taková streamerská fobie z nepozdravu. Ne, to je takový to, jako je tady pan Odvárka, tak my tady máme, je tady pan Rivera. V další větě našla svoji odpověď. Přesně tak. Jsme si ani pořádně nepoučili z povodní, natož přežít další živel. Jako nechtěla bych, aby to bylo běžná věc. Vzdálený a chladný, i přesto je však H276 zajímavý, a to především pro přítomnost fosgenu v husté chlorové atmosféře. Může to znamenat přítomnost primitivních živočichů na bázi chloru. Nicméně doposud nebyla dokončena žádná studie. Postavíme si komunitní kryt. No, není nejpevnější, ale nespadne ti nic na hlavu. Nebo takto, no, takto. Takže ti to aspoň takhle ochrání. Ak nevidíš občasné emoty u Džiďu alebo, tak lurkuje. No, tohle vypadá zajímavé. Zajímavá planeta. Nanuk. Hezky. Takže kdo neměl hlad a na něco chuť, tak teď už 100% má, protože tato planeta se jmenuje Nanuk. Nanuk je plynný obr ze složenin vodíku a metanu. Trosky na jeho orbitě a potvrzují předešlé navštívení Kety. Ale nic tam není. Nic tam není. A tak nikdo to nepoužívá, jako tady tohle slovo, jako lurkovat. To jako je v pohodě. Tak, tady je poslední planeta, ale ta už je hodně na okraji, tak ta bude asi chladná. Planeta Nanuk je spouštěč. Ještě, že jsme docela daleko od moře, takže ty bouře nejsou ani zdaleka tak hrozné jako na pobřeží. Jo, to, co se žene asi teďka na tu Anglii a Skotsko a podobně, tak asi bude docela brutální. Hlavně jako v těch přímořských oblastech. To je pravda.
jako ten příboj a ty vysoké vlny. Tracking a huge mineral deposit. Ložisko berylia. Ideální kov pro lehké konstrukce se širokou škálou využití. Toto ložisko je okamžitě dostupné. Výborně. Přesně jak píše Michal. No, to já často dělám, když jako něco dělám a něco si k tomu pustím, tak většinou jsem takovej lurker. Z Kampíku, krásný dobrý večer. Vítej. Takže tady máme všechno. Tady máme 100%. Jo, no, u moře to počasí bývá problematický. Ale tady něco bliká, takže já bych měla jít na ty, kde mi to bliká. Kde něco bude, co jsem asi ještě jako nenavštívila. Ať to doženeme. Hlavně u moře nejvíc prší, když jsem na dovolený. Takže prostě vždycky, když jdeš na dovolenou, tak prší. Tak jako stane se, no. Někdo na to má štěstí. Ale je škoda, že se ti to jako stává pokaždý, když někam jedeš. To je velká smůla. Opravdu, au, velká. Když vidím ten prstenec, tak jsem si vzpomněl na to, že jsem kdysi slyšel, že pokud se nevyřeší otázka vesmírného smetí, bude i naše planeta a mít svůj prstenec stvořený z odpadku. A tak ono to bude postupně jako stahováno zpátky, ne? A jako něco schoří v atmosféře, něco ne. Já lurkuji velmi zřídka, prostě mi to nedá se nezapojit. Nebo si prostě pustím něco jiného než Twitch, když nechci věnovat něčemu moc pozornost. A tak někdy stačí jenom poslouchat. Ale každý to má jinak. Já třeba když vařím, tak si jako něco pustím. A jen tak jako poslouchám. Tak. Getting a scan. Máme tady sopku. Aktivní vulkán. Tato sopka nedávno vybuchla. Neobvykle silná gravitace, fake syn, znamená, že tok lávy je jasně ohraničený a mohl by být cenným zdrojem informací. Tak pojďme si proto. Takže jo, jak se z té sopky kouří. Ono je to teda plochý, ale jde tam vidět, jak se z toho valí ten dým. Fakesin je extrémně horký a vulkanický aktivní svět. Zahuštěná atmosféra z oxidu uhličitého a etanu zakrývá povrch bohatý na železo z naleziště vápníků. To je taky docela zajímavý svět. A co tady je tenhle? Na který se stáčíme? Tady na ten, s dalším prstencem. Uvidíme, ale bylo by to zajímavé a jednou zjistit, že máme takhle velice originální prstenec, no, z bordelu. Z vesmírného smetí. Tak. Vrak vesmírný lodi. Trosky. Keriatit je těžce poškozená, není pod kontrolou, ale jde jí zajistit, tak něco jsme s těma získali. Dobrý, takže máme tady lodičku. Se svým nezaměnitelným prstencem se H-599 stal častým setkávacím bodem Nexusu v brzkých dobách průzkumu. Piloti však pro krátké lety s bezpočtem rizik stále používají termín let 99. No, nezaměnitelný prstenec, tak bychom zněli i my. Tak kouř vulkanu neuniká mimo atmosféru, proto vypadá placet. Dobrá poznámka. Škoda, že se nejde na lodi, tak už bychom prozkoumali trosky, jo? To je škoda, no. Rampejníku, děkuji moc za follow, krásný dobrý večer. Vítej u nás. Ono to tak prostě jednou asi bude, že budeme z části žít na oběžných trhách. No uvidíme. Já jsem strašně zvědavá na ten jako vývoj, jak to bude dál. Gong Zen je malý, avšak horečný svět, a to částečně kvůli drtivé atmosféře z dusíku a oxidu uhličitého. Různé stopy nasvědčují tomu, že jeho ledový prstenec kdysi býval kometou. No a to jsem si říkala, že tohle by mohl být svět k přistání. A hold nic.
Buď mám na to takovou strašnou smůlu, nebo jsem fakt jako něco úplně minula. Až budeme mít ten prstenec z toho odpadu, tak se možná za dalších x let vzlukne v druhý měsíc ze satelitu a odpadu. No tak to by byla ještě větší jako nevšednost. Já se toho nedožiju, čekávám tohle za nějakých 50 let a to už tady nejspíš ani nebudu. No počkat, ale jako úplně do Nexusu... Nevím, jestli jsem se mu chtěla přistát. A tak můžeme se tam podívat. Bych se tam mohla něco jako vylézt. Naražím na to, že ve starých dílech se i na vedlejší prozkoumávání dalo nalodit i takhle. A tady jsme vlastně už byli, že? To je dobrý, jak ještě než jako přistane, tak se to otevře, protože je to jako dosedací plocha, na kterou to vlastně jako přistane. Tak, člen posádky, vrátit se na Tempest, anebo můžu jít sem dál. Ale to bude docela problém, zase se potom vrátit zpátky. Ale když už se tady podíváme, tak tady nějaký úkol máme. I když to jsou asi vedlejšáky. To jsou vedlejšáky. Takže teoreticky jako nic úplně hlavního tady nemám, že? Já potřebuji udělat tohle. Pozastaveno. Najděte světy pro zhodnocení. Ne, letíme pryč. Asi tady nebudu to teďka prozkoumávat. Já potřebuji něco vymyslet. Já nevím, proč tam svítí jako pozastaveno, kvůli tomu, že jsem přistála tady. Najděte světy pro zhodnocení. Jak je možný, že máš ve hře už neaktuální barvu vlasů? No divný. Ale tak já hraju za jinou postavu než jako v předchozí trilogii, ale udělala jsem si taky zrsku. S modrýma teda a se zelenýma očima. Třeba ta plošina zároveň funguje jako větrná brzda, no? Když jako, aby vyvážela ten předek asi. Není čas čekat na přistání jako vyskakujem za jízdy z vlaku, zpoždění, no připadá mi to tak. Tak, co dál? To je zde. Takže ještě můžeme jít sem na Mahaur. A uvidíme, co tam bude. Ale znovu na zrzavou Fair Disney. Nechám si blonit. Už jsem si na ní zvykla. Zase. Za 50 let tady ještě všichni budeme. Tak aktivovat skenery. Mahaun je z velké části tvořen vodíkem a metanem. Jeho relativně blízká vzdálenost k Nexusu z něj činí užitečný bod pro budoucí vykládání materiálu a dále probíhají plány na sběrnou základnu pro těžbu hélia. Ale prozatím jako na bydlení úplně to teda vhodný není. Element 0 a ten jsme si asi už vytěžili. Snad se dočkáme teď blond s růžovou nebo modrou, jo. To si myslím, že jo. Zkus kouknout na úkoly, které ti píšou pozastaveno. Třeba se ti vyply nějaký ukazatel progresu. No právě, já vím, že píšou to pozastaveno a proto jsem říkala, jako jestli mi to píše pozastaveno tím, že jsem jako vystoupila na tom Nexusu, nebo čím to je. Ahoj Michale. Krásný večer. Nezvykle bohaté ložisko elementu 0 a to už jsme vytěžili. Ale já nevím, kde se na to právě podívat, víš, kuky. Já jsem se dívala do úkolů a tam to mám jako s hvězdičkou, jako hlavní úkol, ale vůbec netuším, jako co mám udělat. Za 50 let se sejdeme na srazu, dobelháme se oholých a navodících a tak.
Ahoj, Mechomire, krásný dobrý večer. Vítej, vítej, vítej. Tady byla tahle planeta a odsud si myslím, že jsem vylétala, že tady jsem to dostala, ten úkol. Ale nevím. Pojďme se tam ještě podívat. A jako všimla jsem si toho, že to je pozastaveno, ale nevím jako z jakýho důvodu, nebo co se s tím dá dělat. Tak. Úkol manifesty. Úkol, co leze z hlíny a zapomenutý hvězdy. Tady se dá přistát, protože tady jsme byli předtím. Cítím, že už se mi peče chleba asi. Budu se tam muset podívat, jestli je všecko v pořádku. Elastore, děkuji moc za 2 sabíky. Děkuji moc za celkem 12 darovaných sabů. Děkuji. Ty normálně jsi v tabulce se všema 12 darovanýma sobama, protože si je daroval teďka během krátký doby. Děkuji moc. Zkrátka musíš najít další planetu pro kolonii, snad se to řekneš, že uděláš. No a to se snažím už od minulého streamu. A zatím si myslím, že už jsem prošla úplně všechno. Ale na některý z těch planet se evidentně dalo přistát. Ale já netuším, na který. Ale vy jste tvrdili, že jo. Já se lekl, že cítíš Morty, jo. To bych spíš dělal, ježiši. Morty byl na záchodě. Ale asi se tam budu mrknout, jestli je to všechno v pořádku. Jestli se to nějak nespálilo, nebo tak. Většina povrchu. Tak, tady je grafit. Ale už ho nemůžu vytěžit. Takže tady byl grafit. Nemůžete mi někdo zjistit, která je to planeta, ať to jako nemusím oblítávat znova. Protože ten úkol zněl jasně. Ale já už sem chodím dlouho. No jo, ale teďka těch 12 zdarovaných sobíků, co si dal, tak jsou teďka tady nahoře. V tom, že jsi první v počtu darovaných sobů tento týden. Tak jsem to myslela. Že jako všechny, kteří tady svítí, že si daroval, tak zdaroval teďka v krátký době. Ohromný divoký pozbár, tady to taky nebylo. Jak budu schopen ještě hrát, snad se herní vývoj posune, takže si hry užijeme i v důchodu. Hele, když já odejdu zpátky, podíváme se ještě jednou na ten quest, jo. Podívejte se na to se mnou, abyste mi když tak řekli, co mám udělat. Ale dělám tady ten Liam Kostra. Ale nevím, proč je to pozastaveno. Najděte světy pro zhodnocení. Je třeba vyhodnotit více planet z hlediska vhodnosti vybudování stanovišť. Na Iosu se vám podařilo nemožné. Obnovili jste zaslíbený svět a konečně zahájili kolonizaci. Liam pomohl koordinovat pozemní činnost a potvrdil zjevné. Musíte se snažit dál. Tisíce životů v Heleu na vás jako na průzkumníkovi závisí. Posuďte nezmapované světy a požádejte o zbudování stanovišť tam, kde je to možné. Já jsem zatím nenašla jako... Našla jsem ten jeden svět, kde se dalo přistát a tam bychom ale s někým bojovali. Tak já nevím. Čerstvý chleb, to je věc, co už skoro neznám. To bych musela najít nějakou pekárnu a vstávat, nebo spíše před spaním tam velmi brzy ráno. Havarl, Killer, Jungle Planet a já... No, ale kde jsou? Ios, World, The Frozen Planet, Elder. No, tak zkusíme najít. Zkusíme teda najít tady tyhle. Takže, když se vrátím sem, tady je jenom ten Haval a tam už jsme byli. Farum a já. To tady není. Tak, projdem to trošku rychleji. Je tam i to? Není tam, že? Tak zkusíme tady. Ale ty animace budou asi zdlouhavý. Kadara, the
Criminal Heaven. Tak to nevím, jestli tam bych zrovna jela na dovolenou. Tam byly vždy statistiky za měsíc, no, ono se to nějak jako mění. A já teďka nevím, za jakou je to dobu, jestli je to za měsíc nebo ne. Tak, Semratech? Semratech tam není. Vrak vesmírné lodi a tady tohle, tak tady to taky nebude. Ericsson, počkat. No, tady je Voelt. Tady je Voelt. Tak se pojďme podívat na ten Voelt. Ten tam někde vidím jako pátej frozen planet. Půjdeme na zmrzlou planetu. Jestli nás tam teda pustí. Aspoň to vyzkouším. Nemusím jít postupně, ne? Můžu jít jako random. Za týden, jo. Týden, no, to je asi pravda. Týden je rozumnější doba. Ahoj, bakurkáři, krásný dobrý večer. Máme se skvěle. A co osidlování? No, teď asi tady někde budeme konečně přistávat. Ha. To zní jako zástav? Jak to, že já jsem to takhle minula? Myslím, že je to na random. Děkuju. Konečně. Tak jo, a tady přistaneme. Snad. Not really a holiday destination. Jo. Tak jo. Ano, jdeme na to. Jackpot. Skvělý. Jinak v okurkáři, jak se ti daří, jak se máš? Tak, tohle si asi necháme. A my si na sebe můžeme dát něco novýho. Nemůžeme, protože já jsem vlastně vytvořila místo tohoto novou zbraň. A ne to, že... Tak koho vezmem k sobě? Vezmem a místo možná Cory bych vzala někoho jiného. Koho vezmem? Já bych vzala třeba... A co Phoebe? Tu jsme sebou ještě neměli. Co kdybychom vzali Phoebe? No, dívejte, ti dva se k sobě úplně mega hodí. Tak pojďme takto. Nějaká zmrzlá planeta se mi vybavuje. Jo. Corvine, děkuji moc za follow. Krásný dobrý večer. Vítej. Original reading suggests that it had a breathable nitrogen-rich atmosphere and oceans of H2O. Phoebe, I take it that's no longer the case. Oh. All H2O in Habitat 6, Vold to the Angara, is ice. And those oceans, frozen over completely. There goes the dream of a seaside property. Ti by tvořili krásný pár, jo? Ti se k tebe hodili. Ale měla bych asi začít pracovat na nějakých těch romancích, že? LZ is on the windward side of the mountain. Conditions are bad. Zesu vyjde taky romance jako za ženu? Co? Kde Zesu by mít vůbec romanci? Ale někdo to myslím tuším minule psal, že jako měl s ní, ale asi za muže, ne za ženu. Těžký tvrdý přistání. A právě jsme se propadli do ledu. Utápíme se dál, nebo ne? You sure? Want us to get out and push? No, jasně. Vezmi si kulicha, no to bude potřeba. Brr, úplně mezi jenom to vidím a oni jdou na lehoučko, ale tak mají ty zbroje, no. Zasněžený pistole, s ním by se moc dobře nestřílelo. Najít velitele odboje, tak pojďme asi... Úroveň chladné prostředí, jo, dobře, takže my musíme se držet asi tady těchto světel, že? Okej, mně to padá, i když jsem tady u těch světel. Podpora života mi docela klesá. Takže bych se měla pohnout a dostat se do bezpečí, do teplíčka, co nejdřív. A tohle vyhřívá. To jsou vlastně ty vyhřívatory. Vyhřívače, ohřívače. Jenom minus 52 tony. Dobře se na to kouká z tepla, no já nevím, mě je zima. Chyť se. Já už jsem že normálně sletí dolů. Ale tady jsou nějací lidé a taky se vyhřívají na ohřívači.
Tady jsou všude ohřívače, tak tady už to bude pohodička. Co tady ti? Pojďme dál. Tady se zase ohřejeme. Teplota je jenom minus 30. Ty brďo. Ale letos takováhle zima nebyla, že? Správně, nelelkuj. To je nějaký mechanik. Tak tady je to uvnitř, takže tady jsou už jako příjemné teploty, takže jsme v pohodě. Jsme relativně v pohodě. Takže, co tady vybereme? Asi to tady celý takhle projdeme. Podíváme se, kdo je tady a půjdeme dál. Jak to, že mě to třeba nesvítí? Už jsme tu. And you, Jarl. You must be Ryder. Jarl told us what you did for Kirin's team on Havarl. I'm Anyik Dozeel, commander of this encampment. You're welcome here as an ally of the Angara. Jsem ráda, že jste tady, že jsem tady. To je ta planeta Nanook, aha. Tohle je Voal, nebo jak se to jmenuje. Pozeral jsem hezký video, jako varili veverici. Zkoušeli starý recepty. Fuj, to bych se asi nedala. Nebo fuj, nejídlo. Se neříká fuj, ale nevím, jestli tomuhle se dá říct jako jídlo. Asi jo, ale... Doslova na tričko. A ona má odhalený pupík, ta Phoebe, jo, no. Pohodička. Get it? Warm welcome? Nice? Kill me now. Probably a translation thing. Perhaps. Strange jokes aside, I hope you will join our fight against the Ket. We could certainly use the help. We've held the Ket at bay, but have been unable to deal a decisive blow. The longer things drag on, the greater our disadvantage. Tak, samozřejmě vám pomůžu, ale měli bychom první prodiskutovat strategii. Dnes kulturně celebrity a kámoška dostala pozvánku na premiéru záznamu divadelního představení od Dramoxu. A tak jsem se jako plus jedna zkulturňoval, hezky. Je líce čokolády naprosto boží, 3 hodiny brutální legrace a šílenosti. Tak to zní ale fakt jako skvěle, já bych si takhle taky někam zašla trošku za kulturou. Tak to je paráda, okurkáři. Hned se člověk cítí prostě tak nějak jako lépe, že? Ještě si vybavuju jednu zelenou, ale asi toxickou planetu víc jsem nedohrál. Ok, tak třeba poradíš ještě. Irzinku, krásný dobrý večer, děkuji moc. Vítej, vítej, vítej. To si pamatuju jednou, že jsem na Ramzové lyžoval v minus 30, ale už je to mega dlouho. To si už pomalu přimrzl, že? Někdy to byla pochoutka, dnes už chráněné zákonem. Mělo to blízko ke králíkovi, no on to bude asi podobný maso. A takový jako divočejší, možná tmavší. Ke králíkovi spíš k zajci. Zajíc bude podobnej, ne? If your current approach isn't working, we'll need to find another one. Our main problem is a lack of fighters. Nedostatek bojovníků. If you want to make a difference, go to the post that overlooks the valley. Nothing happens on Vold without our lookouts knowing about it. Before you go, is there anything else I can help you with? No. Tak. Efra. Možná s ním. He's interesting. He's never been good at first impressions. He can be stern, but he's exactly what the resistance needs. Efra took a scattered band of civilian fighters and molded them into an effective army. What success we've had against the Ket is entirely due to his leadership. Most people seem to really respect him. Because he would do anything for his people, he inspires the same in us. We may not always agree with Efra, but we'd follow him to the end of the stars. Zajímavý. Dobře, tak možná později. That's it for now. I'll be here if you have any questions. Tohle se dá zhlídnout i online a tohle představení naprosto luxus. A už jen jediná možnost, pač to mělo nedávno Dernieru. Ale i tak jako já bych radši teda někam jako šla. I když ráda se dívám online, ráda jsem doma, ale tady na tyhle příležitosti bych se ráda někam vypravila. Přitroublý herní design, ale to jako... Uvidíme, kam to bude vést dál. Jo, a já jsem se chtěla podívat tady.
Tady mám nějaký jako vedlejšáky. A co je tohle? Počkat, zobrazit legendu. Co znamená tohle, ty dvě šipky? To tady ani není. To je asi východ. To bude asi východ. No, takže tady je konzole. Aha. Tak. A já bych teda, jestli to chápu dobře, já bych tady měla najít jako místo. Jakože musím najít místo, kde můžu založit tu základnu a bez toho my jsme měli před několika lety pořídili pernamentky do divadla a využili jste je, jako chodili jste. To je krásný. Martinko, děkuji moc za follow. Vítej. Já jako hodně přemýšlím, že bych jela do divadla. Po dlouhý, strašně dlouhý době. Mně se líbilo, když jsem kdysi dávno, to už je pár let zpátky, byla na Filharmonii a ti hráli jako filmový hity. A to bylo taky boží. Hlavně jako když tam znělo třeba Pán prstenů nebo nic takového epického. Myslím to oblečení, že jí dají fancy koženou bundu, ale na bojový výsadek nemá adekvátní skafandry. Jo, tohle! To máš pravdu. Chodíme stále, vychází to asi na 8 představení na sezonu, tak to je paráda. To je krásný mi takovou tradici udržovatý. Nejhorší to bylo vždy na lanovce, co jede 5 minut, by se s ní pak vystupovalo. Člověk úplně stuhlý. Jo. Martinko, krásný večer, tak ještě přeju jednou. Děkuji moc. Valgréne, krásný, dobrý večer. Vítejte všichni, vítejte, děkuji moc za raid. A doufám, že jste měli dneska pohodovej, skvělej večer. Děkuji. Co se hrálo, nebo co jste dělali? Děkuji moc, Valgréne. A Kemi, děkuji moc za follow, vítej. Call me Šarlotka. Šarlotko, krásný dobrý večer. A Tereline, krásný dobrý večer. A vítám tady i Shio. Tyjo, tady se to sešlo. Takže děkuji moc Valgrane a děkuji moc Shio za raidy, za hosty, za všechno. Vítejte tady. Krásný dobrý večer. Čau zlato, tak jsem zase zde další nádherný měsíc s tebou v Snovahoj v Snowlouf. Jamesy, krásný dobrý večer. Děkuji moc za 28 měsíců. Děkuji. 28 krásných měsíců, děkuji moc. Resident Evil 2 jste hráli, no tak to je pohoda, pěkně zabíjet zombíky. Až jo, jak jste se měli vy, co byste dělali? Děkuji moc, štvali Vašíka, chudáček. Lína Malovat, krásný dobrý večer, ahoj Marku, ahoj Kouďáku, ahoj Dark Fletcher, krásný dobrý večer všichni, co jste dorazili. My tady máme rozehranou Mass Effect Andromedu, už si myslím, že už jsme dávno za půlkou, tak teď tady prozkoumáváme různý světy a zakládáme tam základny, nebo teda budeme budovat základny. Jsem zvědavá, jak to bude fungovat. Dneska ti to zase sluší, Verčo. Děkuju, Jamesy. Děkuju moc. Mám se naprosto fantasticky. Děkuju moc. To já za kulturou. Už nebyl fakt dlouho, to ten blbý covid. Tak třeba teď už to bude lepší. A někam jako vyrazit by bylo super. Já byl naposledy v Činohráku na nějaké post-apo sci-fi, na které mě pozvala spolužečka. Pěkný. A bavilo tě to? Jako bylo to dobré? Upokojující hlas. Děkuju. Už tam máme 200 hodin. Počkej, kde mě to ujelo? Asi v čem? 200 hodin. Zaklínače trojku, už to tady vidím. 200 hodin. Tyjo, tak to je hodně dobrý. To už máš skoro všechny vedlejšáky, úplně všecko. Bylo to úžasné, tak to je dobře. A spolužečka taky? Tak, zeptáme se ho na holomapu, ať nám něco řekne. Tam bychom mohli totiž najít to místo, archeologickou vykopávku, kterou obývají Ketové, tak to přesně potřebujeme. Ale asi nám to
Ještě ne, akorát já se s tím moc prdím, ale tak hlavně, když tě to baví, že jo? To je to hlavní. Naposledy ze školou na třech mušketýrech. A jaký to bylo? Bavili tě takhle zpracovaní tři mušketýři? Mně se strašně moc líbilo a jako úplně nemůžu zapomenout, když jsme byli v divadle, a to už je taky chviličku, ale bylo to Je dobré mít Filipa a to mě strašně moc bavilo. Tady tohle jakoby divadelní představení. A ještě teďka přemýšlím. Byli jsme... No, teďka nevím, co to bylo. Jestli to bylo RUR nebo něco takového, a to bylo taky docela dobrý. Dobře zpracovaný. Omlouvám se Olisku, moje pilotka říká, že nad bodem určení zásoby schodila. Nemůžu přijít na to, proč se k tobě nedostali. A nechám Onyu schodit další dodávku. Nebude ti to účtovat. Odboj nebude hladovat kvůli technické chybě. OK? To jsou hodní. Looks like supplies aren't getting through to the resistance. Olisk is in charge of requisitions. Promluvte s Oliskem. No dobře. A kde je Olisek? Musíme najít Oliska. Vyhodnoťte vhodnost voltu pro zařízení stanoviště. No, takže se tady asi s nima budeme muset bavit a oni nám něco řeknou. Tak, ten se jmenuje jak? Jak bude vypadat Olisek? Olisk, tady je. To mi něco říká, není to i film? Of course not. I don't know what you've heard, but everything is running fine. Postřehl jsem v intru nějaké filmové záběry z filmu Resident Evil 3, které si vypůjčili pro intro. Spolužečka také ušla, velmi chytrá, ale měli jsme každý jiný okruh zájmů a přátel, to nemohlo fungovat. A tak aspoň tady na takový jako příjemně strávený večer. To bylo fajn. Já jsem byl naposledy v divadle na představení o možoch s malými... zajímavý. Nás na Gimplu vzali na shopping and... Ty brďo. Jediný, co si z toho představení pamatuje, je název, takže to asi stálo za prd. Ale docela zajímavý, no. Tyku. To by mě zajímalo, co se tam jako všecko dělo. Bylo to... Počkej, a bylo to jako vážně divadlo? Nevzali vás úplně někam jinam? Ale tak jako na Gimplu? To mělo být jako vzdělávací, jako v rámci nějaký sexuální výchovy. Něco pro holky, něco pro kluky. Ne, podle toho, co jsem viděl, proč lžete? Osočíme ho? Ne, dáme toto. Your communications say otherwise. You haven't received a shipment in weeks. Those data plans are encrypted. How did you... I need to keep this news contained. No one knows the shipments have stopped. Aha. If word gets around, we'll have a serious morale drop. I need to investigate this quietly. Takže to budeme potichučku prošetřit. Not much. The supplies make it planetside, but never reach the base. The obvious answer is the Kett. Sabotage is their style. We changed our drop point, but no luck. I can't send someone to investigate without word getting around. I guess there's no avoiding it eventually. Hádám, že se k tomu nakonec nevyhneme. Prostě buďte upřímní. Prověřím to pro vás. I can take a look at the drop point. That way no one will panic. I can't sanction an official search, but I also can't stop you from investigating on your own. The nav point for the last drop location is in my personal console. You seem to be adept at decryption, so I'll let you figure out the rest. Irská kladba, se to volá, bylo to super. To zní zajímavě, to si vyhledám. Nevzali vás na jinou školu, nějaká činohra, to bylo v 90. tam bylo všechno možný. Ale tak to muselo být docela drsný. Já mám 900 hodin na Eurotracku simulátoru dvojice a vůbec mě to netěší, že jsem do toho dal tolik času. Ale zase si ten čas užil, ne? Jako co jiného bez... Jako spoustu věcí můžeš dělat jinýho, že? Ale jako prostě když tohle je tvoje forma relaxu a prostě doběješ si tak baterky, baví tě to, uklidní se u toho, uvolní se u toho, tak jako proč ne? Každý má právo na to si vybrat, jak bude volit nebo trávit volný čas, takže... Pepe, to je jako, že s podpůrným příjmem ti to nemají snadný. Já jsem přemýšlela, co to je jako za zkratku. Nevěděla jsem, jestli mám říkat nebo ne.
co všechno se pod tím skrývá, pod touto zkratkou. Databanka. Heleme se. Drahá Tarvo, prosím tě, vrať se na Aju. Vím, že za nás chceš bojovat, ale my tě potřebujeme tady. Dětem se po tobě stýská. Chceš pro ně vybudovat svět, ve kterém se nebudou muset bát ketů. Myslíš ale, že je lepší než ten, ve kterém nepotkají svoji matku? To je docela smutný, že jako máma opustila svý děti. Byť proto, aby šla bojovat o jejich lepší budoucnost. Vím, že už ses rozhodla, ale prosím tě, abys to ještě zvážila. Prosím, vzpomeň si, jak to bylo s tvým otcem, jak ses cítila. S láskou, tvá matka. Ale tady máme iridium, tak to pojďme vytěžit. Hop. Hop. Takže, kam teď můžeme jít? Pojďme se podívat na ty úkoly. A kam mě to vede? Tady s těma úkolama se mi těžko bojuje, protože já se někam mám dostat. Tak pojďme asi ven, když tam zmrznem. Staré dobré iridium, aha, přesně. Hladné nebezpečí. Tak počkat. Hele, kam mám jít? Tady je paměťový spouštěč. Tohle jsou nějaký ty bunkry. Kam jsem se dopřepla. Mapu jsem chtěla, tak. Mapu jsem chtěla. Tohle jsou nějaký ty bunkry. Tak já se asi nechám navádět sem. Paměťový spouštěč. Tady. Tady pojďme. To je vončo. Jo. Okay, tady bych asi neměla skákat. Co je tohle za člověka? Beniska. Didn't expect an alien to help. They've mostly tried to kill and enslave us. So that's amazing. You are amazing. Pravděpodobně. You're embarrassing. You shut up. I'm being charming. Right? Vy jste skvělí. Tohle je trapný, hele. Budeme jim fandit, jste skvělí. Including yourself. So thank you. See? We're building bonds here to seek. So what's out there? Any tips? As a start, you could join our fight in Hajara, where those red lights are. I hear someone's looking for help. Or you could just go there and kill some cat. They're everywhere. Anything else you need to know? We've been stationed here forever, so we're experts. Červená světla, cizácká zařízení a relikti, takže... I'll let you get back to your work. Take care. Stay safe. You be safe too, Jarla Madarov. As your sister recovered from her mission, she was brave. So brave. She is. Both recovered and brave. Thank you for asking. Tempest, we're going to need the Nomad. Bylo by kruté zjistit, že ketové nejsou ti zlí. No, to by bylo. Automated protocols activated. Deploying forward station. Tady mi něco přivítá. Takže pojďme tam. I'm reading a severe temperature drop. Mining zones have been added to your nav system, Pathfinder. The ambient temperature is normal. Mám nějakou výzbroj, která vydrží zimu. Jako nějaký oblek, nebo nemám? Protože já mám jenom zbroj iniciativy a tady tohle. A do toho asi nemám žádný jako přídavek, který tady je fuzní úprava robotiky. Asi jako nemám nic. Máš pro dnešek o zábavu postaráno. Budu lítat po mapě, no. To je pěkný. Hele, my se musíme dostat někam dolů, takže asi jako nám nezbyde nic jiného, než to sejít tady má. Protože tady bych se, jako já bych to vzala s kratkou, ale myslím si, že bych to asi zabila. Já si to radši uložím, kdybych náhodou už se jako s tadyma nedokázala vrátit. Máš si vyvolat auto, Verčo? Teď jsem právě přemýšlela, že jako poběžím jak blbec. Hele, a kde? To bylo tady v tomhle? Tam se dá taky vyvolat auto? V tom terminálu? Nomád může být vložen! Díky.
Od dob, co člověk poznal, že papír letos nese, začali jsme na něj i psát. Cap activity appears to be centered around this large central command post. According to Resistance Intelligence, the base coordinates all Cap military efforts on Vault. And taking it down will cripple their operations. Theory. However, given the trouble the Angara resistance has had infiltrating the base, it will not be a simple task. I recommend a more cautious approach that starts with the investigation of smaller Ket installations. Takže tam je pracovní tábor? What about the Angara, the resistance? What's their status? Resistance dispatches indicate there is someone in Hojara who needs help. We could visit Tekix, a larger and more established Angara Dar that is nearby. Sounds good. Thanks, Sam. Pathfinder, Vault's temperature range is fixed well below freezing, with pockets of even more severe conditions. This necessitates the use of the Nomad. I advise against prolonged exposure to the cold. Got it. Don't crash the car. Our scans have detected remnant monoliths, which suggests the presence of a Vault. To mi říká tu dobrou věc, nerozbít auto. Ahoj, Wolfe, krásný večer. Let's get going. Krásný dobrý večer. Tak, máme tady autíčko, tak pojďme do něj. Pojďme do našího nomáda. Ale pojďme radši pomalej, jo? Nechceme ho rozflákat. The Nomad's got safeties if you drive off this mountain, right? Trust me. Follow the lights, rider. Ale jako z té skály bych docela sjela, no, ale dobře. Radši pro bezpečnost naší posádky, protože jenom nejdu sama, tak budeme následovat světla. Opatrnost? Takový slovo Verča nezná. Děkuji moc za 200 bitů. Ale vede nás to na okraj vždycky, ale dobrý. Následujeme světla. Budu poklidná, hodná, milá. Nikomu neublížím. Hele, ty světla ničím, když na ně nejadu. To asi nebudou rádi ti, kteří jedou za náma, že? A my, abychom trefili. Budeme potom jak měníček. A Mařenka. Proč vystoupil? Cat, coming this way! Quickly, before they find the resistance! Já nemůžu střílet z toho auta. Tam je můj pomazaný, pojďme zabít toho pomazaného. Pomazaný je dole. A hlavně musíme jít rychle do lodi, než nás toto. Oni prostě vyskočili ze jízdy. Tak, pojďme zpátky. Už to lítá, hlava pomazaná. Chelsonku, krásný dobrý večer. Raději neriskovat, kdo ví, jestli to má airbagy. No? To je taky pravda. No, ale ztratili jsme cestu. Others have never known a world without Ket. The resistance fights so our children may one day be free. They're a tough bunch. How long have the Angara been fighting the Ket? Přepnu na důlní počítač, pozor. Něco tady máme. Jak to udělám, abych to těžila? Vystřel těžební zdroj. Teda dron. Těží to tam něco? Tam toho jako úplně extra moc nebylo, ale třeba to něco těží. No uvidíme. Když tak vystřelíme někam jinam. Až toho bude hodně. Já jsem to vystřelila moc brzo, kdy tam toho nebylo až tolik. Můžu si vyvolat novýho nomáda, když budu na nějaký lepší místě. Tak, počkat, kde jsme? Jsme tady dole, tady má někam a to můžeme přejet a my potřebujeme jít teda, já bych ráda jela sem a pak tady na tu jejich základnu. Výsadkový bod předsunutého stanoviště. Tak prostě jedem tam tím směrem. Ale tady je díra, hluboká průrva. Tak to zkusíme projet až tady, kde to není takhle hluboký. A teď bychom se měli stáčet tamhle zpátky. Vypadá to jako cesta? Moc ne, že? Vidíme, jestli můžeme zapadnout do sněhu nebo ne. Uí. Tak co led? Co nám udělá led?
Pathfinder, I detect a cap camp ahead. No, dobře. Ale zlejkem. To je zlejkem. Ahoj, Mekýs, krásný dobrý večer. Zajímalo by mě originální název, když je česká lokace pomazaný. Kde jsou? Jako zmizeli? Já tady zmrznu kvůli ním. Těžko mi zraky ten chleba, čím dál víc voní. Já už na ně mám úplně chuť. Teda si vezmu na obídek do práce. Hlavně si musím hlídat i podporu života, že? Ježko, taky už jsem čeká, že bude trošku kupředu a on se zastavil. Pojď běžit na opačnou stranu, než jsem čekala. Tak, a ještě někde? Někde někdo? Jo, tady. Tak, tady jeden. A ještě tady vzadu jeden. Tak. A to by mělo být všechno, že? Ne, ještě tamhle je. Všechno? Tak to tady pojďme projít. Tady jsou ohřívače, takže tady si můžeme zvýšit naši teplotu. A můžeme to tady projít. Jestli tady třeba najdeme nějaký loot, ten by se hodil. Nebo jinýho ještě dalšího darbáka. Hele, tady máme náboje. Paráda. A tělo? Nějaký těla? Ostatky? Nic. Tak pojďme zpátky nahoru. Kde je nomád? Tady je. My jsme tady nechali zamaskovanýho za překážkou. Mekýs! Krásný večer ještě jednou. Tak, myslím, že Mark, ale zatmí se vozítko drží. To bude moc dobrý oběd. Aha, čestný chodíček. Tomu říkám multitasking, vyvíjet umazaný a ještě u toho pec chleba, no. Normálně multifunkční. Proč se tam z toho kouří? Takže, byli jsme někde tady. Aha, to jsme ještě jako fakt kus daleko od místa, kam bychom jako fakt chtěli dojet. Půjdem po té řece. Hele, tam je nějaký dinosaurus. Myslíte, že ho můžeme srazit? Co se stane? Aha. To nebylo moc dobrý. Am I the first and only Asari you know? You are the first, but not the only. Really? Who else? There is also Lexi. Oh, right. Tak, prostě, jedeme rovnou za nosem někam. Bude zima, bude mráz, kam se beru, kam schováš? MacGyvere, krásný dobrý večer. Kam se schovám? Tyjo, s mrazem, doufám, že mráz už nebude. A tady je nějaká další předsunutá základna. Jsou tam nahoře. Ale já bych se s tím mohla dojet trošku blíž. A co je tamhle to? To je to, co jsme chtěli srazit? To vypadá docela nebezpečně. A tak už to jako dobijem, no. Když už jsme tomu ublížili. A kosta ti ovládá vozidlo, no už líp než předtím. A to není brzda, já si furt musím zvyknout, že mezerníkem se nebrzdí.
Já chci strefit to za tebou, tak. Pokud oni netrefí to vedle nás, to by docela bolelo. Do něj se netrefím. Granát. Zase vedle, tak tohle chci házet. Rapide, krásný dobrý večer. Vítej. Doufám, že se máš krásně a úžasně. Jsi chtěla vzít stopaře, no, trošičku. Ideálně sledovat ukazatele z druhého, až bude vysoko. Teď si asi jednu sondu předčasně vytěžila, ložisko nevedí. Těch bude ještě. Jo, já jsem to říkala, že jsem se unáhlila, no. Že jsem to tam vystřelila, když to ještě nebylo moc vysoký. Určitě. Ty struktury minimálně loot truhly, jakože tady někde, jakože když se dostanu nahoru, že by něco mohlo být. Teoreticky by tady asi něco mohlo být. Ježkovi zraky, skáky, takhle normálně, tak šup. Tady nahoře vypadá, že nic není. Tady jsou jenom ty náboje. Tady to vypadá, že je to pusto prázdný. Pozvíně, že došlo jaro, z bunku mrazu nakopalo. Nebude tomu ani letos jinak. Stačí počkat a přijde teplé klima. Jo. Už se to blíží, jako už je čím dál víc teplej. A je to úplně skvělý. Jako sice na únor hodně na všechno počasí. Ale i tak. Já si to užívám. Pane Gervante, krásnou dobrou noc. Příjemný pátek, ať to zítra všechno dobře dopadne. I tried that paste the Angara eat. Smelled great, but it was not delicious. And I found your food very bland. Nějaká loďka tady přistává. How will we ever get along? Yeah. That's what I get for trying to make conversation. Tak, to bylo na pozdrav. Nečekal takovejhle pozdrav. Aha, a já taky ne. Tak, mohla bych si přehodit tu druhou zbraň. Na tady tyhle blízký pozdravy. Já chci tady tuhle. Teď tam hodíme granát. A to je úplně, ale sprží. Tady bylo ještě něco? Někdo? Ne. Ty jsou v pohodě. Je to všechno? Vypadá to, že jo. Tady se můžeme ohřát u nějaké hořící trosky a můžeme asi pokračovat dál. Bedna je tady. Bedinku chceme. Výborné. Mám se celkem dobře, jak tě baví Andromeda. Jako není to špatný. A jako slyšela jsem na to i docela negativní recenze a podobně, ale já si ráda vždycky udělám obrázek sama. Za mě to není špatný, je to docela pěkně graficky zpracovaná hra. I ten příběh si myslím, že bude stát. Jsme přejeli a udělali jim to něco neudělali, že? Tak si vezmu něco na dálku. A zkusím ho takhle zastřelit. Na takhle velkou vzdálenost. Vypadá, že ani ně. Že jsem moc daleko. Já se k ní přiblížím. Děláme velký výpad. Velké přepadnutí.
Ještě tam byl jeden, tady je. Už je raněnej, chudá. A to bylo všechno. Tady asi ztroskotali. Takže za mě jako zatím super. Všichni se tu zdraví z pozorohu. Vokurkáři, krásnou dobrou noc, ti také přeju. Jdeš zítra cvičit? Jakou máš zítra? A sestavu. Ale ať tě nezdržu, přeju krásnou dobrou noc. Halo, je únor, normálně má být minus 10, jo? Jo? Baby, did I see you unpacking the other day? And then packing and then unpacking. What? No. Maybe. Trying to keep me on my toes? Just keeping me on my toes, actually. Počkej, to jsou moji. To se objevili nějak strašně daleko od tý... no, prostě od mýho auta. Naraz byli někdy tady. Co tady dělali? Tak tohle může vybuchnout, že? Bude tady nějaká konzole? Tady by teoreticky mohla být nějaká konzole. A něco bychom tady mohli otevřít. Třeba bedínku. Tady toho bylo hodně. Bych se potřeba pořádně prohřát, protože mi připadá, že jsem celkem zmrzlá. Co bych měla jít do nomáda? Kde jsem ho nechala? Kde jsem nechala? Jo, tady je. Už jsem se lekla. Verča, zdraví spojence raketou. No, já jsem totiž myslela, že jsou to nepřátelé. A oni to byli spojenci. Vítra nohy, takže v sobotu na běžkách to bude jako v LEGO příběhu boží. Ale tak víš co, to je pěkně protáhneš ty nožky. Paráda. Tak si to zítra užij. A děkuji, že jste tady byl. Děkuji. Tak lopni zázvor, ten tě zahřeje. Já mám zázvor strašně moc ráda. Mám. Tak jdeme v hůste, trošku rozjedeme. Jo, dobře, tak přepneme teďka kopeček, když nám to neprokluzuje. Tady má někdo jel. Tam je ta jejich základna, už se k tomu dostáváme. Hele, tady něco je. Pathfinder, I detect a cat camp ahead. A já jsem zase strašně daleko, co? Je tam něco, co může bouchnout? Tohle. Trošku jim to tam... Hele, ten hoří, no. Byla dobrá trefa, tamhle vzadu je taky něco, co může bouchnout. Jenom se do toho musím trefit. Tak opatrně, tady na ně. To nemůže vybuchnout, to asi nemůže vybuchnout. OK. Radši se tady schováme. Ty brďo. Dobře. Tak to jsem byla moc hr. Přijedu si s tím autem prostě blíž. Já mám strach, že o něj přijdu. Tak takhle stojím hodně daleko. Hezky, no já vím. Ještě jednou a lépe. My advice? Keep a little distance. Snad smrtí to jako hodíčka. No, no. I feel stronger for it. Even more sure. Valíme, jedeme. Takže pojďme blíž, pojďme o dost blíž. Stay on guard. Já bych možná zastavila tady za těma skalkama. A odsud se bude střílet dobře, pokud se tam teda ona schová. Já nevypadá, že bych do toho chtěla nějak schovávat za tu skálu. Ale no tak. Dobře, tak nic. Tak pojďme tady za našeho nomáda.
Moje vločky dají Shepardové zabrat. To už není Shepardová právě. To už není Shepardová. Dobrý večer. Ročné, krásný dobrý večer. Děkuji moc za 5 měsíců. Děkuji moc za 5měsíčního sabíka. Krásný dobrý večer ti přeju. A doufám, že si máš skvěle, že si máš parádně. Tě zítra čeká příjemný pátek. A víkend před náma. Děkuji moc, děkuji moc. Tak, bum. Jak se kýve ta lampa. Tady ještě další. Poslední, tak. Ne, není poslední, ještě někdo někde střílí. Tady je ten velký pomazaný. Tak, a už je dole. V tom případě to máme, pojďme se uhřát, ať neumřeme. Jsou tady bezpečné podmínky, vybereme bedínku. Pancíř keckého splynutí. The temperature is falling, Pathfinder. The ambient temperature is normal. Ale jako minus 30. Jako ráda bych si zkusila tuhle teplotu, myslím si, že by se mi to jako dlouho nelíbilo. Ale tak jako na vyzkoušení, když někde v minus 30. Mohlo být docela zajímavý, tak jsou na té olympiádě, že? Jaročne, ještě jednou moc děkuji. Mňa Shepardová zůstane, bodka. Chápu, ještě když je to zrská, že? Nakonec se mě povlíbila, možná by stalo se na ní upravit build. Možná. Ale jak normálně ji nepoužívám, jako v jiných hrách, že se na ní úplně nezvyknu, tak tady je to dobrý, že fakt jako můžu pálit z velký dálky. Ale já jdu na druhou stranu. So there's nothing from your past that you miss, that you left behind. Well, paradoxně to není ani v plavkách taková hrůza. To jo, ale já myslím jako někde fakt venku, třeba na běžkách, nebo prostě někde jako sportovně. Tak nízký teplotě. Ale ty polária jsou i kolik tam je? Minus, tam je i víc, že? Tak, blížíme se k tomu bodu, kde bychom mohli založit základnu. Ještě bych se to mohla uložit. Je tak. Nejhorší je vítr. Aha, ten snižuje pocitovou teplotu brutálně. To je pravda. Nesmělo by extra foukat. Tak, skenování bylo úspěšné. Založení osady na Voltu vyžaduje minimálně 40% obyvatelnost. Současná obyvatelnost je na 2%. Aha. But the planet is not yet viable. Tak to mám co dělat. Takže musíme zvýšit obyvatelnost planety 40%. Už se taky rozloučím, děkuji za stream a přeju všem krásný pátek, ať se vám daří všude, kde potřeba. Kdyby taky tam nejel, držím palce, ať to všecko vyjde. A krásnou dobrou noc přeju, krásnou dobrou noc. Ale někdo tady přistává. Tak jsem mrtvá. Ne, já jsem nechtěla tuhle zbraň, já jsem chtěla tuhle. Ježiš, on po mně... Tak umřela ve výskoku. Udělala roznožku a umřela. Čonte, taky přeju krásnou dobrou noc. Krásnou dobrou noc. No jo. Je už docela pozdě. Tak, no. Jdeme musíme udělat tu obyvatelnost a pojďme dál. Rivero, krásný dobrý večer. Vítej. Ty jsme vám spadli do nějakého krátku. Krásný dobrý večer, Viktore, čauky. No z toho vyplývá, že nemáš vyskakovat. No a tak jako nejsi zase tak snadnej aktivita tři monolity. Nejsi zase tak snadnej cíl, víš jak? Když vyskakuješ. Remnant pillars ahead. Be careful, Ryder. Jak jsi tam vypadli z toho auta?
Tak, teď si tuhle zbraň můžu dát. Drtič, zabijeme toho drtiče. On si to tam v pohodě skenuje a my ho tady můžeme střílet. To je paráda. Ještě tady ten nestrefí ho ta raketa. Hele, ale my ho zabijeme takhle. Je dole. Ještě? Ještě jsou tady... O, ještě jsou tady strůjci. Tak hlavně se trefovat do těch červených částí. Hele, teď tam kouká zpoza rohu. Proč ho nemůžu strefit? Nevyskakuj, Verče, že? Osvoboď se, osvoboď se! Zapíchni to! Ježkovi zraky, kde se to tu vzalo? Ona říká ale, že jsme obklíčení. Dobrý, jsou dole. Všichni jsou dole, Dave. Tak, máme tady ostatky. Najdeme tady nějakou bedínku nebo něco. Hele, tady jsou další ostatky. Organické mazivo. Není to nějaký vchod někam? Tohle máme naskenovaný, tak asi můžeme pokračovat. Můžeme pokračovat dál. Jako na efektivní přepad 10 z 10. Taky vytvářím nějakou fyzickou aktivitu a fakt nesmí foukat, jo? Bylo by to super, ale to jde. Ti chtěl dát pusu. No zezadu. Zezadu se ke mně přiblížil. Tak tady by měl být první ten. První monolit. Bum. Tvrdej dopad. Tady je. Myslím, že je moc šetříš. By měla jít být do ní. Others of your species I've met. I think you're fascinating. Angara are so open with their feelings. This is a little uncomfortable. And humans, as we can see, ooh, are not. Tady je něco velikýho. Ať nám to nezničí loď. Říkám, co to tady bylo. Přeložitelné desky. Tak a já bych měla někde hledat ty glyfy. A teoreticky by mohly být taky, že? Environmental temperatures are within acceptable limits. Life support is stable. No, tady nemůžeme asi moc chodit nebo jezdit v té káře, tak pojďme se podívat sem. Vede nás i, jo, dívejte, vede nás tady káblík, tak pojďme tam. Nic menšího jsem od tebe nečekal, za autem uskočit na záda. Nějak mi to tam ujalo, no, prostě bylo tam náledí, tak jsme si jeli dolů. Takže potřebujeme, už je větší pole a potřebujeme najít ty glyfy, no. A oni možná budou i dole, že? Tam ten vede, jo, tamhle. Ten jeden je tady. Scan dokončen. Tak, další. Další jde tamhle. A bude tady nahoře. Vyskočím tam nějak? Musím. Teoreticky odsud. A myslím si, že odsud.
bych tam měla vyskočit. Ne, ale jo, to půjde. A není tady zase něco, čím si tam vyjedu nějakýma dalšíma těma šutříkama, abych tam mohla vyskočit. Určitě jo, že? Vyskoč tam. No tak, šup. Jo, jsme tam. Tak, a když půjdu teďka takhle, tak tady budou dokonce dva. I detect no additional glyphs in the area. Dobře, nejsou tady žádné další, tak pojďme to skládat. Teď jsem měla strach, že někam padám. Ty nemáš zimáky? A zase to nikdo neposypal, přesně. Jsou překvapení, že napadl sníh, jo, jo, jo. Tak. Takže, tak, kterou řádku začneme? Tady máme dva. Ale víme, že tady nemůže být tenhle, tenhle a tenhle. Takže tady může být buď tento, anebo tento. Tyhle dva tady můžou být. Tady, počkej, tenhle si vypnu. A tady v tom případě nemůže být tenhle a tenhle. Takže tady nemůže být tento, tak to je dobře. A může tady být tento. A poslední, který tady máme v řádce, je který? Je tento, jenže ten je tady. Takže to musí být naopak. A tady musí být tady tento. A tady může být ten poslední, který nám chybí, což je tenhle. Tak. A tady může být tohle. Tohle nemůže být. A tohle může být. Tak záleží, jak to poskládáme dál. Tohle bych si asi ještě vypla. Takže dál tady nemůže být tady. Tohle tady může být, že by tady byl hnedka tenhle první. A v tom případě tady dole by byl ten, který tam chybí, což je tady tento. To by taky teoreticky šlo, tady se nám nikde neopakuje. Easy, no uvidíme. Je jich tady teďka víc. Tak dál tady může být. Tenhle tady nemůže být, tenhle tady může být. Tenhle tady teoreticky může být. A v tom případě nám tady zbývá tenhle. Ten tady taky teoreticky může být, zatím nám ničemu nebrání. Tak, potom tady. Tady nemůže být. Tady může být tenhle. A to je asi jediný, který tady může být. A tady může být poslední, který nám zbývá. Tenhle ne. Tenhle taky ne, tenhle taky ne, tenhle, tenhle. No, dál, kam půjdeme dál, kterou řadu si doplníme. Tady nemůže být tenhle, může tady být tento teoreticky, kdybych tady doplnila, tady tenhle tady nemůže být, tenhle tady nemůže být a tenhle tady nemůže být. Tenhle tady taky nemůže být a může tady být. Nemůže? Aha, tak počkat. Tak tohle mám špatně. Takže v tom případě by ten mohl být až tady nahoře. Jo, počkat, tady tenhle by mohl být tady. A tady by mohl být, který tam byl. Počkat. Tenhle tady nemůže být, protože ten je pod tím. Tenhle tady nemůže být, protože ten je tady. Tak počkat, tak v tom případě to mám možná špatně. Nemůže to být tenhle, protože ten je tady. A nemůže tady být tenhle, protože ten je tady. Takže tady si myslím, že Dreaming Wolfe, krásný, dobrý večer, vítej. Ahoj Barney, o co jsem přišel? Doteď jsem hrál Mass Effect Andromedu a už docela velký pokrok. Kde seš? Krásný, dobrý večer. Tak, co dál? Tady tenhle být může, protože se nám nikde nekryje. V tom případě poslední, který by byl v téhle řádce, je tady tento. Tady v téhle řádce nám chybí, tenhle tady být nemůže, tenhle taky ne a to je ten poslední, který chybí tady, dobře, tak počkat.
To musíme ještě přeskládat. Já si myslím, že tam mám něco špatně. Určitě. Tak, a teď jsem úplně zmatená, protože si nejsem jistá, který to má být. Určitě tady tehle musím nějak prohodit. Ale nemůžu, protože tenhle nemůžu dát sem. Ale kdybych ho teoreticky dala sem a místo toho tady dala ten, který tady chybí, což je tady tenhle, tak tady poslední, který doplňuje řadu, je tady tento. Pardon. Tady by teda mohl být v tom případě tady tenhle, protože ten doplňuje tu řadu, žádný se mi neopakuje. A tady, který chybí, tenhle tady je, tenhle tady není. Takže tady by mohl být tenhle. A poslední, který nemá v této řadě, je tento. A ten tady taky není. Mám to dobře? Takhle se mi to neopakuje. Tady se mi to taky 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 neopakuje. Teď už jsem úplně zmatená, jestli vidím, že se mi to opakuje, neopakuje. Já si myslím, že takhle je to v pohodě. Skolonizovala jsem už 4 planety, poslední byla nějaká ledová, kde bylo přes 50 stupňů pod nulou. Tak tam jsem asi já právě teďka. Je to... tvrdě, teď už nevím, jak se to jmenuje. Já se musím podívat, jak se to přesně jmenuje. No, musíme prohodit ty v prostřední lince a teď jen chybně zaplňuje, tak uvidíme, jak se s tím popere. Tak uvidíme. Já si myslím, že takhle je to dobře. Když se tak bajočko dívám, tak tam nevidím, jestli se tam něco opakuje, ale nechce se mi to vyplňovat úplně celý znova. Takže doufám, že to máme dobře. Yes. Hey, getting better at this. Tak, co se bude dít? Co se bude dít? Aktivovali jsme to. Stačilo to k aktivaci. Je třeba, no tyjo. Dneska jsem si chtěla dát víno, ale nechám to až na zítra. Asi by mě to ještě, nebo možná na sobotu, asi ještě jako by mě to docela rozbilo. On je tady znova, no to snad ne. Péko, couvat na něj nemusím. Well, jo. I heard you singing the other day. Jo, na kašlích proveru, no, tak you were applying lotion to your neck. Flaps. You're mistaken. About? The singing. However, the daily application of hydrogenated ash salve is important to keep my neck flaps glossy. So many questions. Tolik otázek. Takže první už jde. Tam je druhý a tam je třetí. Takže jela bych sem. Tady nějaký pole nějakých kráterů nebo nějakých výduchů, průduchů. A máme tady další nějakou základnu. Prozkoumejme já. Tak ho pojďme prozkoumat. Nenápadně se sem vplížíme. A zahájíme pauzu. Bum. Nezapadlo to. Pojď, už je skoro dole. Nechci dávat docela velký damage tím jejich laserem. Já musím to nejrychleji zničit. Yes. A co tady tenhle strůjce, schovaný zatím? Je tady někdo za náma, že? Já vidím nějakou šipku, která mi tady míří zezadu na mě, na mý záda. Když se mě někdo snaží přepadnout. Někdo? Já myslím, že vyčištěno. Tak, obvody s vloženým Ela, relikský polymér. A tady máme další bedínku. Vybíjecí superkapacitátor. Hele, tady je nějaký přístroj. Zkusíme to použít. Co to udělá? Hey, human. You got a death wish.
Ani ne, jako, ani se nepřeju zemřít, ale identifikuj se, kdo to je. You couldn't see me if you tried. Holger, resistance. I'm hiding in a sniper nest 2 clicks from you. You're standing in a cat minefield. Didn't you notice the warning marker? Obviously not. That would explain the source of the unusual reading I detected. Mm-hmm. A coded beacon. Can't believe you didn't trip any mines. Don't know how you'll get out in one piece either. Scanning ought to show where the mines are buried. One shot from a weapon will detonate a mine. Better work fast. Cat patrols pass through pretty often. If you don't make it, I'll let the base know where to find your remains. Dobrý, takže minový pole tady je, jo. Zničte minové pole, abyste unikli. Ale tam je jedna mina. A jak ji zničím? Jenom tak jako, že ji najdu a teď... Když půjdu blíž k ní, tak jako vybuchne hnedka? Nebo jako jí mám zničit tou... Nebo jí mám zničit tou ránou, jak to říkal on. Tak to asi uděláme tak, že do toho vystřelíme. A vybuchnou všechny ostatní. Takže musíme najít další. Pípá to tu. Takže tady budou další miny. Doufám, že to nevybuchne. Tam je. There's another one. Sorry, cat mine. Not your day. Není tvůj den. Tak, co dál? Tam je další. Whatever you do, don't walk there. Scratch one mine. Ještě? Ještě tu bude nějaká další určitě. Kde je nějaká další? Hele, tam je náš nomád. Teď zjistíme, že náš nomád je taky na mině. Aha. Takže vážně, jo. Doufám, že mu to nic neudělá. Kolik tady těch min bude? Asi jich tady bude hodně, protože když tím budeme muset projíždět. Nechtěl bych tam řešit defekt. A? Asi se blížím někde. Tady je. More mines here. Mine down. Up. This is kind of fun. Jsme bez munice, dobře, takže si vezmeme jinou zbraň. A pojďme dál, ale teda jedna mina na 1000 metrů čtverečních, moc zabezpečený to nemají. A tak oni vybuchnou souběžně s tím ještě nějaký okolí, ale, nebo jakože je to táhlý, ale jo. A ne, tak jako někdy to jde zneškodnit, že? Můžeš z toho mít třeba nějaký ty, ne? Můžeš z toho mít prostě ty. There. We've got a clear path out of this minefield. Congratulations. Thanks for drawing the cat back here. They'll want to lay new mines. No, chtěla jsem říct, že z toho můžeš mít nějaký matroš, když třeba jako zničíš minu, že? Hele, já bych tady má chtěla projet a tady mi ještě něco pípá, ale já nevidím kde. Tam to znělo, jak kdyby to mělo každou chvilku vybuchnout. Ale nevidím ji tady nikde. Tam je. Found a mine. Disarmed permanently. No. Pojďme do nomáda a budem doufat, že už jako nevybuchnem. Aha, já se to teďka nemůžu uložit. Tak, ještě tady někde bude nějaká. Já se totiž sedím, že kdybych mohla, tak na nějakou najedu, že? Ale tady je. Whatever you do, don't walk there. Scratch one mine. Pojďme, pojďme to. Už si dělala ten vault na tom asteroidu? Asi ne. Hele, šla jsem takhle nějak. Tady to bylo bezpečný. Tady jsem šla nahoru.
tady jsem prošla skrz to pole a bylo to v pohodě. A tady? Tady už je jenom jako zastřelit a bude to OK. To jsem přesně chtěla trefit. No mi tam přímo vyhlá, no není to. Není blázen. Dvojka to měla být. Vykoukni. Misklik. Obklíčení. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. Tak a náboje tady nemají. Náboje by se mi tady docela hodily, ale nevypadá, že bych tady někde viděla bedínku s náboji. To by se mi hodně hodilo. No nic, tak jdeme do normálního. Environment check. Temperatures are within acceptable parameters. Ahoj, Avengers Uncle, krásný dobrý večer. Já Valentína nějak extra jako neřeším, neslavím a tak, takže den jako každý jiný. Radím ti, než tam půjdeš na ten asteroid pořádně se vyzbrojit. To tam hodně těžký, dobře. Dám na tvou radu. Tak, musíme jet sem chci jet. Tady chci jet. A teď jdu na opačnou stranu a já musím jet? Já musím jít jako naopak? Proč se nemám sem? Já to musím vyjet tamhle nahoru, jo? Pojďme to obět tady, mám? A tady nahoru. A tam bychom se měli dostat. Tahle schopnost, jak to by moc nehodí, nejsem látící typ nebo střílecí. Joel? Teď nevím, jakou myslíš schopnost. Joel? You alive? What? Yeah, what did I miss? The way Ryder drives, you can sleep? This já mám Valentín rád a mají skvělé jedla plus bonusy po reštikách. Tak pokud takhle někam chodíš, tak to jo. Já na tohle moc nejsem. Kdyby jako někam šla. Já radši něco vařím dobrýho doma a je to. To má asi nikdo z mě, jo. A to jako někdy k ním přeskočím a podaří se mi to použít, akorát vždycky místo dvojky zmačknu trochu. Nevím, jestli to znamení. A tamhle něco je. Tamhle je nějaká velká potvůrka. A tady se někam dostáváme. Ty jako neslavíš den výměny. Počkej, jak si to přebíráš ty, tento svátek, Hextre? To by mě docela zajímalo. Den výměny. To zní docela zajímavé. And how are they glowing? Yeah, this is incredible. The pillars of ice? We call them Gesh Asan Veon. And reaching for the stars. The ambient temperature is normal. Wow. Tak, pojďme dolů. Remnant took over. Let's check it out. A tak doma to už poznám, no jo, ale taky doma může být fajn. No to je přece svátek, den výměny náušnic za orální sex, ne? Dělám si samozřejmě srandu. Aha, takže takhle se to slaví u vás, dobře. Zajímavý. Tak, potřebujeme najít ty glyfy, protože nám určitě nějaký budou chybět. Jo, chybí. Když jsme při tom domácím varení, víš poradit dobré curry. Curry moc nevaří, takže moc ne. Tam. A někde zatím bude glyf. Někde tady bude glyf, který potřebujeme naskenovat. Ven na druhé straně tady toho. Výborně. A druhý bude tamhle nahoře. Takže musíme se dostat tamhle nahoru. Odsud ho nenaskenujeme. No jo, jenže nahoře je led. Aha,
Takže já se musím dostat někam do vrchního patra, protože my jsme pod ledem. Takže já musím jít, asi nahoru a vrchem ho tam naskenovat. Někde. Přicházíš od Andreje, jo. To vysvětluje hodně. V dobrým slova smyslu, samozřejmě. Tady by to někde mohlo být. Když si přepneme tu navigaci, tak nás to vede semhle. Jo. A tady vypadá, že bude ta tabulka. A ještě nám potom chybí jeden. Tak, skenování dokončeno. A ještě mi chybí jeden glyf. Doufám, že nebude nikdo tady nahoře, protože tohle teďka vede dolů. A já už jsem potom nevěděla dole, že by bylo ještě něco. Ale určitě tam ještě něco bude, takže pojďme se vrátit do dolů. Pojďme se tam. Už nás hledají. Jdeme zabít, tak je pojďme zabít. Aha, já už jsem úplně bez munice. Já už jsem úplně bez munice. Ale totálně, tady máme na doplnění životu. A na doplnění munice tady nikdo není. No škoda. Škoda, škoda. Tak snad na příští základní. Tak kolik máme hodin? Už máme hodně hodin. No, zkusíme najít ten poslední glyf a asi to pomaličku uložíme a necháme to na zítra. Zítra bude páteček, zítra bude dlouhý stream, pravděpodobně, pokud úplně nebudu vyřízená a neodpadnu, tak by to mohlo vyjít úplně v pohodě. Tak, tamhle nahoře jsme byli, druhej byl tamhle. Počkat, ale asi ten ne, tak já jsem asi nenašla ten, co jsem měla. Protože ten poslední tady zůstal vyset a vede nás tamhle. A to je ten poslední, co mi určitě chybí, že? Takže on byl taky nahoře. Jdeme poznat toho projektanta, co plánoval to elektrické vedení, jakože jsou tam takový ty kličky, vyjede to nahoru a dolů a takhle. MacGyver. Je to tady zajímavě řešený. Takže ještě jedno kolečko. A teď to bude ale na druhou stranu. Ono mě to tady možná i nahoře vedlo, že? Doprava. Ahoj, Holentone, krásný, dobrý večer. Jak se máš, jak se daří? Ale já si myslím, že to bude někde tady, ne? Vidíme tady někde vést ten žlutý drát. A nebo to bude úplně nahoře. No, teď jsme úplně z dosahu. A tam je ta velká potvora a na ní nemám ale munici. Já jsem z dosahu toho drátu. Nesmí si nás všimnout, nesmí si nás všimnout. Ha. Tady to je. Stála skoro u toho a nenaskenovala jsem to. Počkat, ale tady ten máme naskenovaný. Aha, ale on byl z druhé strany. Ajajajajajajaj, on byl z druhé strany. Oni tam byli dva na jednom místě, no. Tak to vysvětluje hodně. Byl tam ještě druhý nahoře, no. Ale luštění si asi necháme na zítra. Taková past byl o metr vedle, no, pár centimetrů. Siborka, mě to trvalo díl, než jsem to našel, protože já už jsem tam u toho prvního monolitu, už taky byly dva vedle sebe, tak když jsem viděla, že ta žlutá linka vede furt nahoru, tak potom už mi asi došlo, že mě to vede asi na stejné místo.
Co se týče pusy, tak už je to celkem oká, trhali mi obě horní osmičky, dneska utahanej po práci, vítr nám krapet zatápil, co se týče elektřiny, no, takže jsem byla v té oblasti, která byla bohužel tady tímhle postižena. A osmičky, ajajajaj, horní osmičky, horní se naštěstí hojí trošičku líp než ty spodní, tak snad budeš mít brzo pokoj. A bude to ok. Tak jo. Pro dnešek to teda uložíme a ukončíme a půjdu chrupkat. No, ne jak to sekali v tom ledu, no možná to tam táhli ještě předtím, než to zamrzlo. Tak. Pro dnešek teda končíme s hrou.